Ahoj, zdraví vás Trail Hunter. Mám tady dnes na vyzkoušení kolo Rock Rider AM100S z Decathlonu. Kolo, na které se mě intenzivně ptáte, protože podle specifikace vypadá hodně lákavě. Má 140 zdvihy, řazení SRAM NX Eagle a teleskopickou sedlovku v ceně. A stojí přitom 38 000 korun, což je na tyhle parametry hodně zajímavá cena. Tak se dneska podíváme, jak tohle kolo obstojí v trailové praxi. Nejdřív ale krátký představení. Tohle kolo je postavené na 29, ale volitelně ho můžete koupit i s menšími koly. Odpružení zajišťuje vidlice Manitou Machete Air, tlumič je Manitou MacLeod Air. Řazení tu obstarává 12-rychlostní SRAM NX Eagle a brzdy jsou Tektro v barvách Decathlonové značky B-Twin. Já už jsem s tímhle kolem ujel přes 80 km a teď s kamerou projedu pár takových ukázkových úseků různorodého terénu a ukážu vám, jak se to kolo chová. A budu doufat, že přestane brzo pršet. Ale to je jenom mrák, to přejde. Začněme na obyčejné šotolinové cestě, kde jsem od toho kola nečekal nějaké překvapení, ale přeci jenom tady jedno je. A to dost výrazný. Hrozně nepohodlně se mi na něm sedí a šlape. Je to dáno abnormálně skloněnou sedlovou trubkou, takže když si člověk vytáhne sedlo na svoji výšku, posune se mu zadek dost dozadu. A tak se šlape tím pádem víc před sebe, musím se zároveň víc ohnout a když to přeženu, jo, tak ten pocit je jako na veslovacím trenažeru. Jo. Prostě mi ten poses tady nesedí a po včerejší výšce mě aj boleli bedra, což se mně běžně nestává. Hele, snažil jsem se posunout sedlo dopředu a poses vyladit, ale není to prostě ono. No ale tak jinak to kolo ale jede v pohodě. Jo, a když se tady někde narazí na nějakou hrubší šotolinu, tak to docela pěkně vyhlazuje to odpružení. Ale Decathlon tohle kolo vybavil 140 mm zdvihy a říká, že tohle je kolo typu All Mountain. Takže konec nudy na obyčejné cestě a vlítneme s tím do pořádního terénu. Tak. Teleskopická sedlovka šla hnedka dolů a je určitě super, že ji tady mám. Ale co bych ještě ocenil, tak širší řídítka. No a v tom terénu ty 720, to už se dneska nenosí. Ty vole, tady už je to hodně z kopce. A ty brzdy, to nejsou brzdy, to jsou lechtátka. Kurník šopa, na to se musí silou. Ty vole. No a tady už se dotkneme hranic tohohle kola. Jo, co to zvládne. Tady už je to hodně náročný terén. A jsem blbě přehodil. Kurník. Jsem si dal až blbý převod, no nic. Předrntám to. Tady hnedka budeme pokračovat z kopca. Jo. Znovu to přetáčet nebudu tady kvůli tomu kousku. No bože, tak jsem šel pěšky. No a pokračujem po šutrech. Ten převod zase zhodím. No a tady je to hodně z kopka. Ty vole, na brzdy jdu oběma prstama, protože to chce fakt hodně síly. No, tady už jsou takový hodně kořenový záležitosti. Oh, ty vole, to je takový dropy. Oh. No, teda. Že bych se na tom cítil nějak dvakrát, jistě nemůžu říct teda. A je hodně kořenů to odpružení děcka. To ale nevím, ale to není jako vůbec ono. Jsem radši zpomalil, abych se nezabil. Jako, hele, no tady už je to hodně dosti terén, ale to by tohleto kolo papírově mělo zvládat. No, jako sjel jsem to, no. Že bych si to nějak užil. Já jsem se teďka kousek vrátil na ten náročný úsek, co jsme teď jeli, abych vám to trošku přiblížil, jo? Protože určitě to z té kamery při jízdě nebylo moc znát. Ale toto už je jako fakt náročný úsek, je to hodně vymletý, hodně kořenů a hodně prudce z kopce. Jo? Takže prostě takový terén all mountain, jo? Prostě jako je enduro, to kolo se tak jmenuje, že by tohle to mělo zvládat. Jo, jsou tady i dropy takovéhle výšky, takže jo,
je to na výšku do kolena, takže není to zase jako úplný extrém, ale už to je prostě náročnější terén. A řeknu vám, fakt to odpružení dělalo, co mohlo, ale stejně to nebyl takový ten pocit, jako třeba znám ze svého kola. A snažil jsem se to odpružení teď nastavit, jel jsem si to teďka dokonce i dvakrát, tenhle ten úsek, abych to nějak odladil, ale ideálně se mi to nepovedlo, jo? Protože tam je sice nastavení nějakého odskoku, samozřejmě tlaku a tak, ale laboruju s tím vlastně už třetí den a nastavit to optimálně se mi nedaří, jo? To je pružící prvky od Manitou, nemám s tím nějakou blížší zkušenost, jo? Jsou to levnější věci. A teď se ukazuje, že prostě tady jsou jejich limity, no. Jo, že prostě buď je to na pohodlí, nebo je to hodně tvrdý pak a něco mezi tím se hledá velice obtížně. Řeknu vám tohleto, když jsem jel loni na pevňáku trailovým s tlustýma gumama, pluskovejma, cítil jsem se na tom daleko jistěji, sjel jsem to rychleji a s větší zábavou, než teď tady na tom All Mountainu. Ale je fakt, že ten pevňák stál taky 40 000 korun, jo. To je jenom tak, abyste měli v podstatě jako i srovnání, jo, o čem to vlastně je, no. Tak jedem dál. Teď jsem ale slítl, ono je to tady fakt prudký. Valíme. Pokračujeme výjezdovým trailem, ale zůstáváme v těžším terénu. Jedeme tady v podstatě takovým korytem potoka, tady hodně šutrů. No a tady se nám už to odpružení ukazuje v lepším světle. Jo, když to nastavíte optimálně, tak to pěkně hladí. Jo, šlapání je potom příjemnější, že vás to nekope do zadku a jo, takhle to pracuje, jak má. Jenže bohužel nemůžu jenom chválit, protože když takhle přijde pak hladší úsek a chcete se do toho víc opírat, tak to začne pohupovat. Jo, obzvlášť když jdete ze sedla, tak to pohupuje jako abnormálně moc. No, výrobce tady má zamykání přímo z toho z řídítek, tady nalevo. Takže teďka jsem to dal na režim pro pedál, prostě takovou prostřední pozici. No a to udělá velice zajímavou věc, že vidlice stuhne, no ale zadek moc ne, jo, takže se to houpe furt dál. Přitom vidlice je téměř kamena. Takže je tady potom plný lok, musí se, jo, s tím pořádně zabrat. Je takový plastový kolečko, o jehož výdrž bych měl trošku obavy, ale funguje to, jo, takhle. Takže jsem dal plný lok a jo, teď to tak jako celý stuhlo. Ale je fakt, že když člověk do toho začne dupat, tady v tom křoví teda, to není moc ideální a tady už se nám to otvírá. Jo, tak to prostě ten zadek houpe furt. No, takže je to takový ne úplně ideální a spíš na pohodlnou jízdu s takovým tím kruhovým šlapáním. Jo, a pak už se to tolik houpat nebude, no. Tak, teď si dám trochu pauzu a podíváme se blíž na ten rám, kde jsou nějaká ta úskalí a co je zač. Základ problému toho podivného posezu vidím v hodně skloněné sedlovce pod úhlem 71,8 stupně. Při prvním usednutí někde na prodejně to dá pocit pohodlí a větší jistoty, jenže při šlapání je to opravdu nepohodlné. Úhel hlavy je tu naopak na poměry moderních kol kategorie All Mountain zbytečně strmý, konkrétně 68,3 stupně. Čekal bych dneska už tak o 2 stupně míň. Stabilitu tak konstruktéři nahánějí na zadní stavbě, která je delší a měří 445 mm. Do bunnyhopu se tomu kolu proto moc nechce. Geometrie tohohle kola mi zkrátka nepřipadá hodná označení kategorie All Mountain, tak jak ji chápu já. Tohle prostě není kolo navržené na nějakou dynamickou, hravější jízdu v náročnějším terénu. Ostatně není tomu přizpůsobeno i řada detailů. Jsou tady užší řídítka, jo, takový galusky, šířky 2.1 a jo, celkově to kolo mi přijde spíš navržené na takovou rekreační jízdu v lehčím terénu. Ale pak zase jako nechápu, proč tady má 140 zdvihy. No nic, jedem dál.
Takhle na běžné rovinaté lesní stezce je to kolo v pohodě. Jo, tady, když je nějaký kořen nebo jiná nerovnost, tak to odpružení to celkem dobře pobere. Hezky se tomu jde do zatáček, jo, to se musí uznat, že manevrovatelnost je výborná. A to i třeba při pomalejších rychlostech, jo, se na tom docela dobře balancuje. A při těch vyšších rychlostech zase jako, když není moc rozbitej podklad, tak to celkem s jistotou drží stopu, jo, i v zatáčkách, takže to zase jako jo, ve vyšších rychlostech se tady ocení i to, že je vepředu převodník s 34 zuby, takže se dá, jo, šlapat právě, když se jede rychleji. No, tady ta manevrovatelnost se hodí, akorát takhle do krátkých prudkých výjezdů by se hodil zase naopak lehčí převod. No, tady by zase se hodilo spíš 32 vepředu. No, tak se musí víc zabrat. No, šlo to. No, co nemáte na převodníku, musíte mít v nohách. Ještě jsem zase zastavil, abych vám řekl něco ohledně pneumatiku tohohle kola, protože je zajímavý, že Decathlon tohle nabízí rovnou se třemi možnostmi a má je tady napsaný. Můžete si vybrat, jestli chcete 27, 27 plus nebo 29 kola. Já jsem zvolil 29, přijdou mi nejuniverzálnější a je to taková jasná volba. Ale trochu jsem se divil, proč u kola kategorie All Mountain máme pláště pouze šíře 2,1 palce. No a záhy jsem přišel proč, protože větší se sem prostě nevejdou. Podívejte se, jaká je tady mezera mezi tou zadní spěrou a pneumatikou. Jsou 2, možná 3 milimetříky. Jo, ta zadní spěra je tady jakhle vyhnutá, aby se sem vešel třeba nějaký vícepřevodník, prostě je to takový nějaký univerzálně dělaný rám a je vidět, že není od začátku dělaný na kolo téhle kategorie, kde by to bylo prostě připravený na jednoplacku a tlustý pláště. Jo. Takže je to takový zklamání a plášť 29 šíře, třeba jo, 2,35, jak je takový standard, tak se vám sem ani nevejde. Možností je teda dát sem 27,5 pluska, který se sem asi nějak natěsno vejdou, že jo, jinak by to nenabízeli. Oni přeci jenom jsou oproti 29kám o trošku menší průměr a pak se to tady takhle vybočuje, takže ta plusková guma 27 se sem asi vejde. No ale každopádně nedává vůbec smysl si tohleto pořizovat se 27kama kolama, protože vy to dostanete na tomhletom úplně stejným rámu. Což je naprosto jinak jako nesmysl, protože 27kový kolo neznamená, že má jenom menší kola, ale že je těm menším kolům uspůsobený i rám, že má kratší zadní stavbu, jo? Že ta geometrie je prostě navržená pro ty menší kola a díky tomu mají ty 27kový kola ty svoje vlastnosti, nejenom kvůli menšímu průměru kol, ale že to dohromady potom tak jako pracuje. Tady dostanete na ten rám jako 29kový menší kola, takže tady budete mít, jo, Luft tady taky, jo, ve vidlici, ale jako smysl to fakt moc nedává, takže když už, tak s těma 29kama. A je fakt, že co musím říct, tak tady tyhle ty gumy Hutchinson Toro odvádí velice dobrou práci. Já mám takový pocit, že v podstatě zachraňují vlastnosti tohohle kola, protože ten název možná neznáte, on u nás není moc rozšířený, zní to tak nějak čínsko, švédsko, japonsky, ale je to velice tradiční francouzská značka, která vyrábí bajkové a cyklo, že, pneumatiky velice dlouho, má s tím zkušenost a tyhle ty gumy jsou jako dobré, trošku otevřenější vzorek, ale drží to velice, jo, dobře a na to, že je to uší guma, tak mě docela mile překvapila svými vlastnostmi. No, ale jinak jako zachraňuje takhle nějak to kolo, ale celkově, jo, je takový, no, zase trošku na levačku, no. A nakonec si dáme flow trail. Terén, na kterém zdvihy nevyužijete, ale pro cílovku tohohle kola je to, myslím, terén hodně atraktivní. Flow trailu nám teďka v Česku přibývá a pokud pokukujete po tomto kolu, tak určitě pokukujete i po nějakém tom flow trailu, že byste s ním pak navštívili. Takže tady opravdu zdvihy nevyužijeme, je to uhlazený trail a jsou tady spíš na obtíž, protože každá ta pumpovací boule nebo klopenka
jo, se nám prožvejkne v tom odpružení. A radši tady jezdím na pevňáku. Pevňák nás tady každý tý zatáčce, jo, úplně katapultuje dynamikou toho trailu, když se to prošlápne, tak to prostě, jo, valí. A Korea třeba, jak jezdím na tom blizu, tak jako je hodně krátký a agresivní, takže to se málem staví na zadní to kolo, jo. Tady je to víc na jistotu. Na tom kole se jede docela příjemně, ono je fakt jako docela dobře vodivý a ovladatelný. A když takhle přijde ta klopená zatáčka, jo, tak no, hezky to tím provede a s jistotou, jo. Žádná taková ta agrese v tom není cítit. A jo, myslím si, že tady se ta geometrie projevuje celkem jako rozumně. Dá se to hezky klopit a říkám, jo, je to hodně na jistotu, takže tady se nám projevuje právě třeba ta delší stavba a nějak to tady docela funguje, no. No a když přijde takhle na skoky, tak je potřeba to kolo trochu víc potáhnout, ale když už je tady vyloženě skok, tak potom se to chová normálně. Krásně se s tím dá normálně skákat ve vzduchu, žádná zrada. Ale je fakt, že bez odrazu to vyžaduje trošku větší razanci do toho bunny hopu. A jsme na konci. Single trail, Moravský kras, bezva. Tak jsem teď ještě tak trochu jezdil, abych si před vyřknutím nějakého závěru ještě tak nějak ujasnil myšlenky, ale teďka už se den chýlí ke konci, slunko pomalu zapadá, tak hurá do toho, než nám úplně zapadne. Tenhle ten Rock Rider mě teď trochu teda zklamal, což asi bylo znát už z průběhu videa, ale nevím, čím to. Mám takový pocit, že se v Decathlonu snažili prostě nějak narychlo spíchnout kolo pro zákazníky, když přijdou a řeknou, že chtějí vyšší zdvihy a teleskopickou sedlovku. Jo, je to takový prostě nedoladěný. Oproti tomu, co jsem testoval minulý rok, ten základní model za 20 000, jo, je to takový zklamání, protože před tím rokem mě to dávalo smysl. To kolo bylo levný a za tu cenu dokázali v tom Decathlonu poskládat opravdu obdivuhodný kolo, kde poměr cena výkon byl velice dobrý a nějak to dávalo smysl vzhledem k tomu zaměření. Jo, bylo to prostě základní kolo pro pohodlnější jízdu v lehkém terénu, ale tady si to hraje na all mountain a jako prostě kolo na nějaký větší řádění v drsnějším terénu to prostě není. Jako takhle, do toho drsnějšího terénu s tím samozřejmě vjet můžete a sami jste viděli, že já jsem s tím taky jako projel všechno, ale když pak máte srovnání, tak jako poznáte, že to prostě není úplně ono. Jo, tady třeba to pružení, jo, je to prostě takový, že se to dost obtížně ladí a vůbec, jo, třeba tady to zamykání šílený, který stejně napůl nefunguje, to si mohli odpustit a tady tenhle ten borčus tady těch kabelů, který tady pak akorát mlátí, by tady nemusel být, respektive by o dva prořídl, jo. A pak jsou tady takový úplně elementární detaily, které prostě, jo, tady jsou jakože třeba odkrytá takhle lanka, jo, bobdeny a hadice, takže na to jde veškerý ten borčus od předního kola, jo, včetně šutrů a tak. Navíc podívejte, jak je to tady tak jako lajdácky vyřešený. Chybí tady dokonce, jo, taková věc jako kryt jeho zadní vzpěry, což je tady řešený jenom nějakou takovou nálepkou slabou a byť to Enixo má celkem napnutou tu hasku, tak to prostě občas se o tom látí. A jako, no, jo, jsou tady prostě takový detaily, který tak nějak vůbec nepasujou k těm 140kám zdvihům a tak, jo. Uší řídítka, se taky říkal, uší pneumatiky nebo ty slabé brzdy, jo, ta zadní se 160mm kotoučem, to je vyloženě výsměch.
Teď vás úplně slyším, jak říkáte, hele, vždyť je to kolo za 38 tisíc, tomu by se přece dalo ledaco odpustit. Máte pravdu, já od toho nečekám zázraky, ale čekám od toho, že u toho někdo přemýšlel a doladil aspoň ty detaily, které prostě nemají nějaký extra vliv na cenu, což tady vidím, že prostě doladěný není. A to mi na tom jako asi vadí nejvíc, jo. A taky, jo, bych tady chtěl trošku vyvrátit tu fámu, že Decathlon je jediný, který prostě dokáže nabídnout kolo tady s těmahle parametrama do 40 tisíc, jo. Není to pravda. Dají se sehnat kola kolem 40 tisíc se 140 zdvihama na lepším podvozku s teleskopickou sedlovkou v ceně a prostě to bude kolo, který bude od začátku dělaný, jo, na nějaký ten náročnější terén a tak, jo. Dám vám po tohle video linky na konkrétní příklady kol, které se takhle dají koupit. Je pravda, že u těch renomovaných výrobců je potřeba si třeba jo, trošku počkat na nějakou sezónní slevu nebo tak něco, že to opravdu jsme hodně na hraně s tou cenou a není tam zas ten výběr nějaký jako extra, ale dají se sehnat, myslím si, že jako lepší alternativy. Musím taky říct, že tohle je takový můj subjektivní názor na tohle kolo. Můžete se mnou nesouhlasit a věřím, že hlavně ti, co si to kolo už třeba koupili, tak se mnou hleda s čem souhlasit nebudou a budou říkat, že se jim na tom jezdí dobře, že jsou spokojení. A já jim to přeju a super, jo, že prostě jste spokojení za, jo, s kolem, za který jste nemuseli utratit Mailand a dělá vám radost a to je fajn. Dělejte si radost a všechno, ale zajděte si pak třeba na nějakou testovačku, půjčte si kolo jo, nějaký renomovanýho výrobce, který prostě to poskládal tak nějak od začátku do toho náročnějšího terénu a zkuste si tam potom vjet, jo. Uvidíte, že se na tom budete cítit jistěji a třeba budete zvažovat potom nějaký upgrade, ale pokud vám to kolo teď vyhovuje, užívejte si to, je to super, jo. Rozhodně to není jako úplně blbý kolo, vždyť jsem se teďka na něm projížděl 3 dny, jo, celkem spokojeně, samozřejmě leda, co mě na něm nesedělo, ale pořád to bylo ježdění na kole a bylo to fajn, jo. Takže tak. To byl tedy Rockrider AM100S z Decathlonu. Ten loňský mě paradoxně nadchl víc. Tady je to teďka trochu takový zklamání, ale co se dá dělat. Tady se podívejte na toho Rockridera z loňska za 20 tisíc. Tady pak budete mít ještě nějaký další video ode mě. Pode mnou je možnost dát si odběr a tímto se loučím. Čau, sejdem se někde na trailech.